Měl jsem jednu šanci, jenom jednu střelu. Teď tady stojím na pódium s citama se peru. Děkuju všem lidem, kteří poslali mi hlas. Včera jsem tu zpíval, dneska stojím tady zas. Děkuju svým kámošům a svojí rodině. Loučím se naposled v týhletý hodině. Moje cesta končí, ale pořád půjdu dál. Já jsem Dex Factor MC, jsem freestylovej král. Jsi frajer, Asto. Mám radost ty bejku. Jo. Tolikrát jsme o tom mluvili. A nevyvěknul si v této těžké chvíli. Není lepší rozloučení, než vlastním freestylem.